Takže čau ves lidi, já vás zdravím u mého dalšího videa. Teď jsem tady s Markem, natočím Outlast. Budu točit Outlast a to je všechno. A jdu do hry. No a čau. No, asi tak. To jestli jste slyšeli mě křupou prsty, tak to pardon, no. Tak. Jsem zvědavý. Jestli jsou tyhle hry leknou. Jako já už si třeba vůbec nepamatuju. Já si pamatuju asi jenom úryvky z toho, no ale tak to je jedno. Ty krás, tak když se to načte... Je to první načítání, musíš Honzo počkat. OK. To nevím, ale dobře. Tak. Tak už jsme ve hře, ale zatím nemůžu ovládat, takže... To je spíš dobře, protože on by to napadlo do nejbližšího stolu. A bych to narazil do toho kamene. No víš, no. Tím domem tím bláznicem bych projel, jo. A všichni by byli na svůj. Ještě horší. A co? Jak vy těšíte se na Outlast 2? Já teda hodně. Jo no. Hej, taky začnu natáčet hned a budu celý šťastný. Tak. Tak už to vylez to auta. Mě nebavilo to. No, dej ručku, sny světla. Mám dokumenty, baterky, kamerku a... No, víš jo. Jak se naše postava jmenuje? Jmenuje... Mike. Miles Absurd. Je Jo, absurdní. Mike absurdní Absurd, Miles. jo. Miles. Jo, dobrý, já nevím, co je. Já na chvilku odejdu, takže ty si tady hraj. Jo, ok. Tak, už jsme ve hře. Počkej, jo, to byly tak, dobrý. Tak, to něco. Je to toho hodně, takže jdeme dál. Lev, jo. Co to? Ho. Kdo to viděl a dá like. Oh. Ne, dělám si srandu. Jsem zpět. Jo, Manek už je tady. On zase mezi tím dostal sem. Počkej, já jsem se tam ani nekouk. Jedno. To je jedno. No. Ale tak jako od čeho by tady byla ta díra, že jo? Díra? Jako zvláštní. Stůl si zvuky. Jo, ok. Nevíš, co bude na začátku? Aby řekneme. Já nevím, ale. A, tak jo. A tady asi bude jediný východ. Krásy. Tu něco? Ty čo, co to bylo? Ty vole. Tak ale, tak teď jsem se lek. Někdo asi neumí nastavovat anténu. Ty krásně to, okay. To zase tady dělá nějaký profesionál, to tady. Čo na to, už tam dává tu ruku. Na tu ruku. Hele, baterka. Tak to. Jo. Sní. Kolik máme baterek? 3, ok. No, otevřeme. Tady pobereme nějaké dokumenty. No,
Tady nic není, ok, jdeme dál. Je tam otevřeno? Není, škoda, to asi nějak rychle zamknu, ale tohle zavřu. To víš, tohle normálně jim každý den. Úplně každý den si tohle dávám takhle k večeři, k obědu a ráno si dávám něco jiného. Okay. Aha, tak jsem nemáme. Jdem na druhou stranu. Je tu někdo? Hele! Už vodem. No. Co to je? Tak tam něco bylo? Nechci říkat co? Sam asi jít nebudeme moc, já to zkusím, ale jako, že by to otevřel kam. No, tak. Jsem se nelek. Ne, dělám si srandu, ale zase poslední. Když je bez hlavy, tak na mě aspoň nemusí bafat, ne, ty krásy, to je... Tady je další, ten už na mě nebafne, že jo? Hele, to víš hlavě, ne? Ne, neměl nikam dávat, tak... Co je tady? Nic není. Ty krávo, Magore jeden. Svítí ty oči. Kámo, nebolí tě to, když tam takhle pěkně visí? No tak teď už ne, no. Teď už ho to nebolí. To bylo co? Byl nějaký týpek, stopro, to byl stopro Heavy Steam Fortress, určitě. Aha. Ty vole, tak to bych nechtěl, tak takovou sračku na záchodě, jakože bych vysrali svoji ruku, no, super. Tak já tu radši zavřu, nebudu rušit, dál. Vůbec tak nemám co rušit, tak to je jedno. Můžu jít sem? Můžu jít sem? A můžu jít sem? Nemůžu. Jo, jasně, půjdu tudy. Co to je? No, hej, tak jako, ale tím světlem do huby mi nemusí svítit, jako mě by to jako nebylo zrovna 2x a 3x příjemný, jako kdyby mi někdo svítil do pusinky, jako, no ještě mi bere kameru. Hej, já ho nemám rád to. No, nenávidím. I když jsem ho nikdy v životě neviděl, ale OK. Ježiš, už mě nechal. No, máme kam... Jo no, ty krásy, ještě mi něco mohl udělat. Doufám, že mi nic neudělal. Jsem byl trošku bez... No, to vidíš, jo, já jsem si to myslel, že tady s někým něco dělá, já jsem něco slyšel. Ty, to... Big penetration. Dokumenty, OK, když nevím, čemu jsou. Jsou tu baterky? Kam nemáš baterky? Tak ty už asi nemáš ani život. Tam jsou otevřené dveře, tak se tady mezi tím porozhlídnu. Aha. To žije. Je to živý, takže nevím, tam nepůjdu, protože tam je exit a u exitu není nikdy nic dobrýho. Já budu za tím týpkem. Já jsem zvědavý, jako co mě tam potká, jako no, to je jedno. Tak tady se porozhlídnu.
Zober to. No, okej. Jdem dál. Tady nic není, tak jdeme dál. OK, QE. OK, se můžu naklánit. Já ho radši takhle přeskočím. To byl skok normálně, jsem... Atlet. Jo, ale no, tady zase někdo krásně naladil anténu, co? To byl ty, viď? No. Jasně. To víš, s tebou zase něco podivného dělal ten typek, co mi svítil do očí tou baterkou, 100%. Najdu. A něco? Jo, má kartu, tak tu asi budu potřebovat, no tak já si ji vemu. Je tu něco? Je tu tab? Já to kouknu na ten notes, ale tak... Jelikož ho nechci vidět, tak... Jo, takže tady... Mám to zavřít? Ne, tak ať můžete odejít, že jo? Ty král! Ty vole, tak to bylo úplně... Hej, něčím, nech mě! Ty vole, fuj, on mi dal pusu. Fuj, ty vole. Tak ale tak teď jsem, no, ty krás, ještě kdyby se sem doplazil, ty. Už neotevře dveře, pryč odsaď. Můžou to být někde nějaký baterky. Tu kouknu, ale šance je mizivá, že jo. Ale jako on mě vyhodil a urval jako půlku zdi, no zdi jako dřeva, normálně se mnou urval jako, no to je jedno, 100% budu muset jít sem. Co to znamená? Ale koukal, asi na mě koukal, tak... Tady jasně nic není. Jasně. Nebudu rušit. Nebudu rušit. Co to tady máme? Hele, baterky. Někdo zavřel dveře. To asi určitě nebyl ten týpek, co tady proběh. Jo, aha, tady k tomu jsem potřeboval tu kartu, jo, security. Jasně. No, tak... Co jako udělám tady? Jo, jasně, já tady asi zapnu elektřinu, ne? No, jasně. Marek nemluví, hraje si svoji hru. Já mu to nečekat, co to bude. Jo, okej. Už se mi něco zeptat jako... Co to je? Co to je za typka? Baterčák. Baterčák, Já yes. mu říkám baterčák, protože jenom si to baterčák. Počkej, nemůžu vyjít? Co to je? Já to nejsem. Tohle je jasný, od čeho by to tady jinak bylo, ty věci, takže to jsem přišel hned, takže... Co to je za týpka? Co to je za Magora? To má z rukou, tak to si dělal něco, tak ty krása, tak ten si z ní dělal asi něco hodně špatného. Už tam stojí. Už tam jako stojí, jako čeká, jestli vylezu, nebo jako to tam hlídá, jo, mě střeží, no mé, to je gang tohleto. Mám počkat, nebo ne? No, vešel tam. OK, takže já jdu. Jo, aha, on ten týpek vypojil elektřinu a já ji zase budu muset zapojit, jo, jasně.
A budu ji zapojit tady, ne? Jo, Zavři to tu. No a já sem nepolezu a podíváme se tady v dalším díle. Takže jestli se vám toto video líbilo, zanechte like či odběr, je to jenom a jenom na vás, tak prostě dejte odběr, jo, ale No to je